Mňau, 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 mňau. Ano, vítám vás u dalšího videa ze hry Stray. Počkej, řekni to. A ještě. A ještě. On udělal tu věc. Každopádně, pojďme objevovat dál záhadu tohohle města. Někdo nám tady zanechal dopis. Kámo, že on se zdejchnul, že Momo se zdejchnul. Frodo a Brambora opět na svých dobrodružstvích. Malý outsider, pokud tohle to čteš, znamená to, že jsi stále naživu. Výborný. Zase nějaký vybavení do baru, abych využil jejich anténu. Potkáme se tam. Zamknul jsem okna, ale kód je jednoduchý. Je to 5R42T malé S... Dobře, to asi nebudu číst. Ale je tam admin, takže to je jednoduchý na zapamatování. Jízej, už to mám v hlavě. Je to citlivý na malý algy písmenka. Děkuju, Mo. Je super, že... je super, že někdo dbá na... na bezpečnost a dává pořádný hesla. Ale možná v budoucnu budeme muset mít takovýhle hesla. Come on, ne, ty jsi robot, ty si to musíš pamatovat. Já ho nemám rád, kámo. Brambora mě trolí. Bramboro, děkuju. Jsi nejlepší. Mám ho rád, kecám. Jo, pojďme doskákat do baru. Nějak se tam dopravit. Kámo, kočka v kyblíku. Nikdy neomrzí. To je nádherný. O. Wow. Jsem se ani nevšiml, jak moc zahrádkovitý to tady předtím je. Můžu tě poznat? Potřebuji se soustředit, nechci upustit další kyblík. To doopravdy dělají roboti, já myslel, že to celou dobu byla moje vina. Dobře, Vaporo. Myslíte, že tohle je bar? 100% spirit power? Musíme si zaškrábat? Ne, takže sem nás pustit nechtějí, dobře. Myslíte, že bar bude tady u toho nápisu bar? Jo, to bude asi ono. Dobrý den. Čauky, Momo. Máš nejlepší hadry tady ever, jakože. Na to nemůžu říct ani nic. Tak jo, co nám ukážeš? Krásná telka, jo? Jsem rád, že jsme 7 milionů let v budoucnosti pokročili. Ježiš, jak mi tam ťapal, že sedni si sám. Pane bože, to je tak zatraceně roztomilý. Takže pojďme se podívat na to, jestli to nemůžu zprovoznit. Zatím to vypadá jako úplně primitivní, jednoduchý kód. O, už to skoro mám, dobře. Jestli vlastně ani nejsem jistý, jo, on se snaží navázat komunikaci s outsiderama, že? Ano. Hledáme cestu ven, jsme ze slamu. Seš to ty s Baltazarem, Momo? Wow, tak rád slyším tvůj hlas. Kde jste? Jsou ostatní v pořádku? Ano, jsme v bezpečí, nešli jsme cestu nahoru. Aha, OK. Pecka, co tam je? Je tam něco jako, co stojí za to, vos už vylejzat? Protože mi to tady přijde docela hustý. Musíš projít stokama, aby za námi došel. Velmi nebezpečný, zůrkové všude. Top. Můžeme prosím už vymyslet plamenomety konečně? Jakože odmítám na to čekat. Jak? Sakra, ztratili jsme signál. Samozřejmě, přesně moment, kdy nám... Aspoň víme, že to nebude bezpečný. Takže jo, jsou v pořádku. Hele, stoky jsou nejvíc nebezpečné místo ve slamech. A pokud se to z Baltazarovi podařilo, tak tady musí být cesta. Musí, ano. Já si myslím, že ty stačí mňoukat, kámo. Mňoukat a myslím si, že bych si fakt zasloužil mlíčko. Nikdy se nedostaneš skrz stoky, jsou infestovaný zůrkama. Udělej si z tebe rychlou svačinku. Speciálně z tebe, ty malej. Ale abych si z tebe já neudělal svačinku, jo. Hodně už to zkoušelo v minulosti, ale neskončilo to dobře. No, varoval jsem tě. Tvůj biznis není můj biznis. Díky, jsem rád, že jsi na konci to zakončil větou, která mohla zaznít na začátku a nepotřeboval jsem nic z toho slyšet, ale díky, bro. Hele, jeho táta Doc byl skvělý vědec, pracoval na nějaký zbraní, která měla bojovat se zůrkama. Ano, to už bylo vynalezený, to je plamenomet. Pár let zpátky testoval a už se nikdy nevrátil. Seamus už nikdy nebyl stejný. Tak se děje, když mám zemře táta. Na druhou stranu, není to robot? Asi to nejsou normální roboti v tenhle moment, že? Pokud Doc postavil zbraň, tak to bude náš lístek k outsiderům. Taky si myslím. Tajná laborka, jasně, jdeme ji najít. Každopádně, co jsem chtěl říct, jsem si chtěl předtím postěžovat, že prostě jediný zemí na tyhle hře chybí je úžasná. Hele, hrajete za kočku, mňoukáte a jste ve světě, který je fakt krásný, cyberpunk měl být takovejhle. Ale mrzí mě, že si nemůžete prostě dát mlíčko a nemůžete si sežrat rybičku, nebo jen tak tlačítko mít třeba na to hrát si. To by mi dělalo radost. Na druhou stranu, asi tady v tomhle prostředí moc mlíčka neseženu a myši tady taky zrovna pobíhat
Nevidím. Na Zurkovi bych si smlsnul rád. Na nic, kámo. Jdem se podívat, kam mě dovede. Čuk, čuk. Musí otevřít dveře. Táta bych chtěl, abys nám pomohl. Ano, chtěl, můžem to nějak vzájemně. Jsme mohli čekat, tohle situace je docela náročná na Seema. Jako, ano no, tak je trošku zaseklý na tom. To se stává, no. Jako my nepotřebujeme nutně jeho, nám stačí ta zbraň, co vytvořil jeho táta. Na druhou stranu on s ní zemřel dolo, že? Kámo, to je vloupání. To je legitimní vloupání. Dobře, tak jo, tak kámo. To není hezký s někom takhle vloupat do domu. Prý mu máme ukázat... Hello. Ej, karamba. Řekl jsem ti... Jo, jít skrz stoky a sebevražedná mise, nech mě bejt. Já jsem ti měl ukázat, kamaráde, tohle. Mrkni na to. Tohle je mýho táty? Yes, kámo, přečti si to. Wow, nikdy jsem nevěděl. Tady je tajná místnost, ale kde? No, vidíš. Vidíš, kamaráde, hned jsme na podobné vlně. Tak jo, pojďme... Jako, co chceš dělat? Ležet tady a čumět do stropu, teď na něm? Wow, to je hodně hodin. Jakože ne, že by bylo hodně hodin, jakože je i hodně hodin v reálu, ale to je jedno. Rádio, jsi zaseklej. Co tady máme? Můžeme se podívat tady na tyhle ty. Šikovná kočička. Můžeme schodit všechny obrazy. Přesně si myslím něco, co by jako kočka šla udělat. Vždycky poskočí. Počkej, můžeme schodit další obraz. Já vím, že tím nejspíš hledáme tajnou místnost, ale voilà, to bylo těžký. Tak jdem použít kodík, aj karamba. Měl jsem si něco pamatovat, protože si rozhodně nic nepamatuju. Ej bro, protože už 4 čísla, první co tě napadnou. Aha, ten prst na bradě se mi líbí, nech ho tam. Pojď mi. Nevíš o nějakém kódu? Nemám tušení, co by to mohlo být. Takže je to zase na kočce. Aby řešila takovýhle věci. Já jdu schazovat další obrazy, kámo. Jediný rozumný řešení. Podívejme se na to. Čas nám poví. Já budu prostě čekat. Počkej, čas. Ježišmarja to. Kámo. 2, 5, 1, 1. Seamusy, seš na robota, seš docela jako pomalej nagl. Kurva. Těsně vedle. 5, 1, 1. Ming bong. Ming dong, geniální číčo v akci. Detektiv Frodo. Vamos, vamonos. Ale tohle vypadá dost podobně jako ta laborka před... Zurkové! Sváča! Může si sedat? Please, jednoho s zurčičkem. Strašný hlad. Nemůžu věřit tomu, že se mu to dařilo skrývat před mnou. Upřímně nevypadáš jako ta nejostřejší tuška v penále, takže to docela chápu. Řekl mi o zbrani, která fungovala v teorii, ale potřeboval test v reálném životě. A pak šel do slamu a už se nikdy nevrátil. Ano, to jsme slyšeli, je to strašně smutný. Ukápla mi slzička. Sar, žádná nekapuje, moc vedro. Zurkové, počkej, cože? Zurkové už nejsou pod kontrolou, teď jedí kovy. Temelí to kovy. F pro kovyho. Přelož by tohle, prosím. Pozorování. Roztomilý zvuky, ale něco. Stará bakterie z lidských časů. Žere všechny materiály, absolutní vize ve tmě. Reaguje na intenzivní světlo. Kamaráde, máme vyřešeno. Počkej, jak na něj reaguje? Můžu dělat třeba tohle a mohlo by to Zurky jako... Je ta ultimátní zbraň baterka, ale jako plamenomet je ultimátní zbraň, pojďme být upřímný, jo. Ale že reaguje na světlo je rozhodně zajímavé. Pojďme schodit krabici. Tak for fun, to zní vždycky dobře. Bylo v ní něco? Teď je v ní kočka. nevypadá to. Translate. Defluxor, koncept, pistol založená na světle, 20 zničených Zurků za sekundu, tyjo, bude to vůbec stačit? No, vlastně bude asi, my jsme celkem rychlí. Takže prostě pistole, která svítí, no to zní skvěle, jako? Já si fakt nemůžu pomoct, ale asi možná nereagují takhle na světlo. Tak co asi musí, bude tohle stačit? Nebude, prý musíme najít ještě něco dalšího. Počkej, tady krabička. Hopla, ještě. Čapí tam. Tak ale počkej, to mi nevychádza. To mi nevychádza, tato fyzika. Nevadí. Není nic, co by... vidíš, někam jsme se dostali. Rozbitý sledovač. OK. To beru. Tak, co nám řekneš na to, když ti to ukážu? Tady máš sledovač?
Počkej, tohle si pamatuju, to je jeho sledovač. Vždycky používal, aby sledoval, kde jsem, možná to můžeme vrátit a sledovat, kam šel. Nebo jako prohodit trkování. Počkej, kámo, tvůj táta byl trošku divný, ok. Nemůžu uvěřit, že může být možná naživu. Počkej, proč si myslíš, že by byl naživu? Jakože šel pro mlíko, nevrátil se, já nevím kolik let a je pořád, dobře. Je dobrý věřit, kámo, jo, jenom budeme muset spravit, někdo ve slamech nám pomůže. Ok, ale jsem rád, že jsme našli společnou řeč, kamaráde, to je jediný, na čem mi záleží. Víc od tebe nepotřebuju, jo, jinak jsi byl docela k ničemu. Musel jsem se ti vloupat domů a pak všechno vyřešit za tebe. Hlavně, že tady máš krabici na ponožky. Roboti. Roboti, kámo. No tak jo, takže teď musíme najít někoho, kdo nám pomůže to opravit. Já nevím, kdo je tady technicky založený, jako Momo by nám mohl pomoci, že jo? Momo vypadá, že není úplný dřevo. Co seš ty zač? Jauksi. Okej, okay. Dokážeš dělat něco s tímhle? Možná barman bude vědět, jak to spravit. Okej, okay. Zajdem za barmanem, to zní dobře. První se ještě podívám, můžu si něco koupit? Elektrický kabel? Cože za ně chceš? Super Spirit Detergent, to ještě nemám, ok. 3 energy drink ještě nemám, že? Mám jenom 2. Ok, no tak bohužel nakupovat nebudeme. To je život. Já tak ale miluji nakupování. Tak jo, dobrý den pane barman. Hele, mám tady pro vás takovou prekérku, jo. Vy mi opravíte kus technologie a já vám za to vypiju všechno mlíčko. Co vy na to? Jaký to krásný objekt, vzácný. Znám týpka, co dokáže spravit takovýhle věci, je talentovaný, no uvidíš. Jmenuje se Elliot, jeho kancelář je jenom za rohem odsud poblíž babičči na obchodu. Jsou tam značky přes celýho dveře. Ok, dík bro. Nepomohl jsi mi, ale zároveň pomohl, nevím jak to popsat. Nalevo odsud, takže jdem najít babiččin obchod, to je tady, že jo, jestli se nepletu. Ten týpek by tu měl mít cedule. Elliotovo programování. Dobře. Tak jo. Je tam jako, že máme zaklepat, ale já úplně nemám ťapinky, které mám bych mohl klepat, tak musíme zaškrábat, snad to budou respektovat. Dobrý den. Můžu vnitř? Díky bro. Já už jsem tady byl, že jo? Tady už jsme se objevovali. Asi bych šel rovnou za Elliotem, nebudem se zdržovat tady s podržklikou. Čau. Čau pane, můžu ti to ukázat? Jsem to samozřejmě já v první řadě, protože jsem nejúžasnější, protože jsem kočka, ale hele, co ty? Je to Tohima Bear 2000, s tímhle tím můžeš kohokoliv sledovat. Můžu? Vím jak to opravit, ale když se klepu, tak nemůžu použít mý klávesnice. Já ti najdu tvůj herák, kámo, není problém, ok. Nevím, jestli jsem nemocnej, ale rozhodně se necítím v pořádku. Kámo, nemocný roboti, kam jsme se dotáhli, chytil virus. Budu potřebovat deku. Vážně? Deku? Ty v celém domě nemáš deku? Ježiši Kriste, kdo to kdy... Mama mia. Tady se ti válí hromada dek, tak se do nich zabal. Do koberce se zabal. Ach jo, proč je tohle můj problém k řešení? Proč? Jdem zkusit babičku. Jestli nám dá nějakou deku. Čau babi, je mi to hrozně blbý, ale... Počkej, já se ti nejdřív otřu o nohy, musíme být trošku vlez do prdelka. Tak, teď nabal deku. Elektrický kabel, no ale nemám elektrický kabel. Jako vím, že ho můžu koupit, ale na to jsme potřebovali detergent. Oh man, tohle bude osy na vzadku. To je pozitivní, jsem se naučil, jak se k němu leze domů, aniž bychom museli procházet skrz ty dveře. Co to podívat, jestli mu tady někde neválí třeba kabel, nebo cokoliv, co bych tady mohl použít, když jsme u toho. Může to vlít pod stůl. No dobře, zkusíme na to jít logicky. Hele, jestli abychom koupili drát, potřebujeme nějaký prací prostředek, tak bychom asi měli jít na místo, kde se pere, že jo? Což bylo tady. Ale tam nás nechtěli pustit, takže budeme muset zvolit metodu parkouru, abychom se tam dostali. To nebude problém. Pla. Tady to ještě nahoru, no počkej, doufám, že to nebude problém. Aha. No jak se dostanu do té budovy pode mnou? Tady někde musí být vstup. Pardon za ty květináče. Pardon chlapci, jak se tam... Opravdu škrabání nefunguje, já to zkusím ještě jednou. Vadí mu prostě ta schozená barva.
Ach jo. Co na téhle hře fakt miluju, je, že vám jako neřeknou, co máte dělat. Že se na to musíte přijít, nemáte tady žádný šipky, žádný zkratky, prostě, hej, prostě seš kočka, tak si na to fucking přijď. To mě baví, to můžu. Víc takovýhle her, prosím. Hele, já když na tomhle typkem přijdu, a uděláme, hopla, mňau. Tak můžeme způsobit totální mayhem, krásný chaos, teď tam můžeme běhnout. Řekni mu to. Yeah. Kamo, já jsem takový neplechař. Já se cítím tak strašně zlomyslně, ale hej, tak jednou jsem kočka, tak toho musím taky zneužívat trošku, no. Pojď si skákej dolů, čičo. Zkusil to nezabít. Ne, dolů. Tak ty to mezi tím musíš vytřít a dobrý den, nemám čas na to se s tebou kamarádičkovat, já potřebuju tuhle věc, zbal to, ještě tady rovnou prohledáme, jestli tady nebude třeba nějaká hudba, nevím. Kamo, ale ta vůně tady, ještě ten nádherný, miluju prádelny, z nějakého důvodu, myslím, že tady používají stejnou aviváž jako moje babička. Tak přijde tady voní, ok, tak si s tebou můžu popovídat. Znova to musím čistit. Přestaňte se hrát nad mým obchodem. Parchanti, nešikovný, ok. Že teď za babičkou, že jo? Ne, teď za obchodníkem. Tak, nejlepší kabel na trhu. Děkuji pěkně, o, rád vyměním. Nechápu, k čemu ti tohleto je a myslím si, že těm robotům reprezentuje, kde jsi to vzal, ale hele, to už není problém. Sorry. Tak, dobrý, paní babičko, nevím, na co potřebujete kabel. Nechci vědět, co s ním budete dělat, doslova mě to nezajímá. Dej mi reku. Rovno začnu pracovat, kámo, nemusím na to tady čekat, že? Já doufám, že je to jako drive-thru, že to bude rychlovka. Pochodem, nezapomínejte v těchto vedrech pít. Nevím, jestli to musím znovu opakovat, ale proč to tu zopakuju. A vodu. Vodu, myslím. Stejně tam budete posílat energy drinky, já vás znám, ale pijte tu moji vodu. Tak, máme pončo. Krásný. Teď můžeme spravit robota, který bude zima. Bože, jak já tuhle hru... Miluju. Hello, sir. Už ti nebude zima. Už ti nebude zima. Tady máš pončo. A dej se do práce laskavě. Kde jsi to našel? Tohle je úžasný. Nechceš mi to vyzkoušet? No, vidíš, že to jde. Byla zima. Tady zatop. Teď už můžu rozhodně spravit tvůj tracker. Musím se podívat. Později musím dát update a je to spravené. Krásný, děkuji pěkně, pane. Teď přemýšlím, jestli jít za momem, nebo ještě předtím, za tím synem. Brat, můžu to tobě ukázat? Jo, spraveno. Pohoda, jahoda. Otázka 5 minut. Děkuji, dobrá práce, dej to sem. Doufám, že se zase nerozbije, kámo, je 5 minut, no. Už se snad bude v pohodě. Co na to řekneš? Černý signál? To je překvapivé. Ne, máme ping? Fakt, jo. Ptačka je vážně naživu, nemůžu to mluvit. Nedělej si moc velký naděje, ale budu ti držet palce, nemůžu držet palce, já jsem kočka, to nefunguje. Já nemám úplně jako protichudný palce, kdybych měl, kámo, kdyby kočky mohly si držet palce, tak by ovládly svět, jako na rovinu. To víme všichni už dávno, to je jediný důvod, proč to ještě neudělali, že jo. Jak to bylo v Love Death Robots, kdyby si mohli otevírat svoje vlastní konzervy, tak vlastně by se zbavili jediný věci, které drží od světové dominance. Možná se to naučili před Egypťanama a možná proto Egypťani zmizeli. Tak jo, ty vážně chceš jít, vážně se chceš vydat tím, jako vede tě to tam, to je mi jasný, ale tohle budou asi ty stoky, že? Je to tam nebezpečný, ale musím si být jistý, potřebuji vědět, pojďme na to. Když nemůžeme zkusit prvně najít třeba tu jeho gunu? Dobře, no, ok, tak já rozsvítím baterku na robůtkovi, to by asi mohlo potenciálně fungovat. Čipuje ta hromada z ruku za těma dveřma. Ne? Je tam v pohodě? To je hevký. Jdeš první, kámo. Jdeš první, tebe budu už dát dlouho. Ne, dobře, ok. Je to... Mám hodně toho smíšený pocity, není to jenom hezký, ale je tam strom. To je zajímavý, že ty zurkové jsou jako... Jestli žerou všechno, jestli žerou kovy, a tak dále. Neměli bys žrat i, já nevím, stromy a prostě doslova všechno? Proč žerou jenom živý věci? Paně, vypadá to tady celkem bezpečně. Možná. Když to vypadá...
Přiznačení ty zurčí vajíčka. Snědí nás, tohle nezvládnu. Nejsem tak rychle jak ty, zurkové mě rozhodně dostanou. Sra už běhat, kámo. Vezmi ten oznak. Můj teďka to pozná. Bude vědět, že jsi kamarád. Děkuju. Otevřu pro tebe dveře. Tak mě do toho. To jsi teda kámoš tohle, ty vole. Dík no, já si jdu nechat sežrat, kámo. A okej. Hele, nebudem to prodlužovat, jdem do akce. Můžu na zábradlí? Nemůžu. Můžu se plížit mimochodem? Ne, můžu mňoukat, ale to je super. No tak jo, pojďme do širokého světa a podívat se, co všechno nás tady čeká. Doopravdy si říkám, neměla by ta baterka aspoň trochu proti něm fungovat? No, tady máme nějakou vzpomínku, let's go. Ty potřebujeme, vybíráme. Podívej se, jak obrovská tato zeď je. Jo, to je celkem velká zeď, ano, dobrý postřeh. To byl symbol rozdělení před těch ve slumech a před těch v Midtownu. Tohle a ten fakt, že jsem házel všechny odpadky. No, to je fakt hrozná věc, možná proto zklamali. O, to je, hele, něčí odpadek jednoho muže, může být poklad někoho jiného, nebo jak se to říkalo. Chtěl bych se dostat tamhle nahoru, ale mám pocit, že tam nic není. Tak jo, jdeme dál. A tady to ani nevypadá tak prokletě. Jsem rád, že jsem nespadnul do této vody, protože vypadá jako dost... Tyjo, a to je pořádná zeď, kámo. Se fucking thick. Mrtvý konec. Skvělý. Ajajajaj, karamba. Dobrý. Uh-oh, zurkové, kámo. No, měli bychom utíkat. Počkej, a... Nemělo, je přemýšlím, jestli jim to světlo jako něco udělá. No, nevypadá to, že by je zabilo, takže... Víme asi tak tolik. Kámo, já vím, že bych se asi tady neměl otáčet, ale... Mě zajímalo, jestli tady něco je. OK, zjistil jsem, že není. Promiň, pane kočičák. Mrzí mě, Frodo, že jsi to musel zažít, ale... co potvory? Svarto, jumpuj! OK, držíme mezeřníky. OK. Sorry, já jsem, jak jsem jako tam viděl, že můžu někam zmizet, tak jsem prostě to musel zkusit. Hej, co ví, kdyby tam byla, co kdyby tam byla nová písnička. OK, kam tady můžu přesně, tady musí být něco, kam můžu skočit. Nět? A jasně, jsem doprostřed, už to vidím. Skákačky, já fuj, klíšťáci, nechutný, kámo. Já ani nejsem očkovaný proti, jakže je ta nemoc, co můžete chytit z těchto potvor? Teda z normálních klíšťat, ne, to není bronchitida, co spíš těma. Tak se to jmenuje, ne? Jak se jmenuje nemoc, co můžete, klíšťová encefalitida, ne, ale ještě se jmenuje nějak jinak ta nemoc. Já myslím, že tohle musíme natočit na druhou stranu. A skočit z toho tamhle. Ještě jednou, přetočíme to sem, krásně. Strašně miluji, když vám ta hra hází velmi jednoduchý puzzles. Už jich koukujte na něj. Když vám ta hra hází strašně jednoduchý úlohy, vy řešíte a připadáte si neskutečně geniálně díky tomu. Oh, já to ovládám. Oj, karamba. Ježíš, tak tohle bylo skvělé. Promiň, Frodo, jsi dobrý, Frodo. Co mu je? Je mu hodně. Dobrý, Frodo. Což v pohodě, to byl velký dopad, kámo. Dog by měl být poblíž, musíme být blízko. Již nesimuluji. On má smutný mňoukání teďko, o ne. A už je v pohodě, ale už, kámo. Volízej si to přesně. On ví, že je dobrý. Ještě máme, jak se počítám dobře, mám ještě 7 životů. Bych řekl, že je víc než dost. Dobře, hádám, že asi musíme na tohle prkínko, trochu víc parkouru. Děkuji pěkně, díky. Mňau. Pro nás tak jako zajímavě připravený tady. Tak jo, co dál? Obsahy se. Mňau. OK. Jsem se řekl, že je to zůrka, on je to jenom myčutka. Tak jo,
Tady to vypadá i docela OK, ne, beru zpátky, nevypadá to použitelně, ale je to... Je to fucking estetický, OK, nemůžete říct, že není. Můžu dostat sodu? Nemůžu. Kai a Ramba. My to tady také povědome. No, ve všech případech. Chceme vůbec na druhou stranu? Není tady cokoliv, co by mě zajímalo? Tu jsou nějaké dveře. Tak jsem si všiml, že on driftuje, když dostatečně rychle jako zatočíte. Jo, viděli jste to? On driftuje? Driftovací kočka. OK, asi tady fakt nic není. Tak jo, jdem dál. Obsese, hejsese. Tady už to vypadá opět nebezpečně, ale pokusím se nepanikařit. Takových míst, kámo, já bych to všechno chtěl prohledat. To slova mým snem je hra, která bude na styl urbexu. Třeba v Raftu mě strašně bavila ta část, kdy jste tam prozkoumávali to město a mohli jste chodit do jednotlivých pokojů a v každém pokoji bylo něco trochu jiného. Aha. Jsem proběhl skrz naskrz, to nebyl úplně můj cíl. V našich případech chtěl bych prostě jenom urbexovou hru, ve které můžete jako objevovat vše možné místa a pokud tady bude něco nového. Nemůžu se nažrat tohle? Já mám takový hlad, že už i tohle vypadá docela vábně. Asi prej ne. Tak jo, jdeme dovnitř. Jo. Oh, pozor. Tady jsou schycený zurkové, no tak mám pocit, že jsme tady narazili na něco. Něco zajímavého, ale ej, jako takhle, jestli na mě mě udržuje pod světlem. To je taky zajímavé. Nůž tam nahoře, no, tak to tady ty vole. Pane doktor, on tady asi fakt bydlí, to je neskutečné. Dobrý den. Prosím, nevyšilujte, pane doktore. Vypadá fakt jak doktor. Wow. Ježiš, nejsi zurk, kdo seš, to je máma. To je můj odznak, jak jsi to našel? Poslal tě můj syn? Asi můj syn. To on je fakt našel celou dobu. On chtěl jenom zdrhnout před tím svým synem. Přišel jsem sem otestovat defluxor, ale nešlo to tak, jak jsem plánoval. Když bych mohl jít zpátky domů, chybí můj syn. Jo, jasný. Můžu se podívat kolem baráku, pokud blištíte, ale nemám tušení, jako co ti odejít. Hele, to bylo docela easy, prostě trošku parkouru, trošku štěstí. Potřebuješ takovou tu věc na odendávání klíšťat, ale jinak to je všechno. Ty oči, no to jsou nahoře brejle a ten nový obličej, se nejsem jistý, který obličej, jako u něj mám brát jako aktivní na nic, ale můžeme se tady podívat, můžeme se zapamatovat 12. Vzpomínky? Co nám řekneš? Díky, Bramboro. Viděl jsem lidi nosit kostýmy, jako je tenhle. Co bylo za lidi? Byli malí a běhali, dělali hodně zvuku. A to jsou lidi. Jo, děti, ano, ano. Ulice byly mnohem víc naživu s nima. I s těma obtížema, který přenášeli dospělí, vypadali, že mají moc rádi. Protože to jsou malí lidi, kámo. Dok říká, že mu chybí Seamus, je to ta samá věc? Jo. To je celkem to samý, no. Akorát si nemyslím, že mu to opravdu chybí. No nic, jdem se tady prošmejíčkovat s tím rádio. Musím říct, že zurkové nevypadají jako ty nejvíc inteligentní stvoření. Proto teď mi tak trochu přijde, že jsou spíš... celkem jednoduchý. Co s váma, chlapci, ty vole? Co nic? To je něco zajímavého někde? Počkej, tady. Škrabky, škrabky, škrabky? Má to nějaký hlubší smysl, nebo jsem jenom kočka? Co dělá kočka věci? Jsem jenom kočka. Nic jsem tady nenašel, řekneš mi k tomu něco? Měl jsem něco najít? Co ta tvoje zbraň, kámo? Funguje třeba? Nebo tak něco? Ano, je tady. Přesně tohle, kámo. To nebylo tak složitý, co myslíš? Hej, opatrně na ten defluxor. Na plný náboj to může explodovat zurky jako konfetky. Třeba 1,2 GW na to by pracoval. Jediná věc, která to dokáže... Které tam dokážeš dodat džusík, je generátor venku před barákem. Problém je, že se nenastartuje. A se všema těma zůrkama v okolí je to moc nebezpečné, abych to šel spravit. OK. Jednoduchý. Stačí říct, kámo. Stačí říct, OK. Bože, neschopný všichni. Tohle to, že jako jsou naši následovníci. OK. To dává smysl, že to jsou naši následovníci. My jsme taky neschopní. Jdem, bro. Jo, dostal jsem fuse jen tak. Bude to nahlas, takže očekávají nějaký zůrky, jakmile spravíš generátor. Měli bychom schopný nabít, dobře, OK, to nezní vůbec těžce. Takže jdeme po kabelu. Ale se zurkama už si tykáme normálně. Takže není problém, pak stačí vlastně přeskočit tohle ten, že jo, most. Protože oni by to teoreticky nemuseli přeskočit, nevím, těžko říct. Použít. Ladida, protože jsem to na energy drink. Ne. To by podle mě nějaký fungovalo. Jadidadida. Já si myslím, že to žádný zůrky nepřiláká. To by mělo být v pohodě. A když tak je tohle týpek smaže. Miau. Jak se ten nápadně šoural pryč. Oh shit.
Aha. Oh, dobrý, ale. Tak jo, kamaráde, prosím, nesvěť na mě, buď tak hodnej. Já vlastně nevím, jestli jsem tohle chtěl... Počkej, kamže já mám jít? Jako, hele, můžeš je popovat, to je od tebe hezký, ale já bych se potřeboval dostat zpátky k tobě domů s trochu... s dovolením, dobrý. To bylo easy peasy. Tak, paráda, doktore, to nebylo těžký, to jsi mohl udělat i sám. To jsi jenom línej, přestaň se vymlouvat, ok? Fakt po našem vzoru jsou. Máš zpátky generátor, yes. Viděl jsi, jak je silný defluktor? Jo, je to v pohodě. Možná bych ho mohl nainstalovat na tvýho drona. Děkuju. Autoturetka zní jako mua, přesně to, co potřebuju. Hodnej kluk. Ty králo. Ani to na něm není vidět, to je krásný. Pokud ho budeš používat až moc, může se rozbít. Nezapomínej, je to nebezpečný. Pojďme zpátky do vesnice. Jdu zpátky, synku. Počkej, takže to byla celá naše pointa, jakože já chci rybu. Nevím, kámo. Nem zpátky. Já teď to můžu používat, je to na dvojice, na trojice nebo tak něco? No, mám pocit, že mi přišel první bug v celé hře, což je dobrý, ale jakože tady jenom jeden zatím, ale jsem tady zaseklej a doktor nechce nic dalšího dělat. Dobrý. Konečně, stačilo to restartovat. Tak pojď, kamaráde, jdeme na výlet. Bude to ten dron ničit automaticky, nebo se na ně musím posvítit? A tohle vrátně nestačí. Použij defluktor. Pohoda. Může se přehřívat. Pojďme nechat chvilku schladit. Doufám, že to bude stačit, než se dostaneme do vesnice. Bude, jinak by mě hra do této situace přece nedostala, že jo? Jako kámo, hele, já ti když tak, v momentě, kdy se přehřál, tak ty budeš defluktor. Okay, já doufám, že si to uvědomuješ, jako mě ty malý potvory zase tak nevadí. Já jsem hlavní postava, já se respawnu. Ty ne, ne vlastně ty taky. A neboj kámo, slibuju, dostaneme ti za tvým synem. Nefunguje elektrika, kámo, pořád tyhle ty problémy, fakt, jestli takováhle bude budoucnost, tak já ji ani nechci, tak už jsme v budoucnosti. Ok, ale kdy to vede? Prostě čum, on si stoupne a čumí na dveře. Kdo to kdy viděl? Můžeš mě tam vyhodit, kámo? Prosím, buď tak hodnej. Ne, on prostě, proč všechno musím dělat já? Jedna věc, jakože on by mě fakt mohl vzít do ruky a šoupnout mě do toho okna, ale ne. No to je pravda, vlastně jenom mluvit, že? Ok, to je fair. Tak, pohoda, hoda. Můžeme se podívat, co můžeme tady províst. Doufám, že tady nebudou zůrkové. Čímže je vypneme? Pravím? Asi pravím, ok. Budu doufat. Tady to nevypadá vůbec příjemně. Mám pocit, jak to zapneme, tak budeme muset dealovat se zůrkama. Nebo ne? Dobrý, doktore, nemáte zač, počkej. Tady není doktor. Slyším zůrky. Smazat! Delete! Je furt naživu? Jo, je. Já si toho jednoho nechám, to bude kamarád. Což máme udělat? Jsem nějak zapomněl. Control Alt Delete, nazdar. musíme to zapnout. Ježíši Kriste! Dejte doktora! Kamo! To je zlý od vás. Legitimně zlý. Ok, zdráme. Pane doktor. Pane doktor, on si to přehřeje. On si to přehřeje, já vás varuju. Ok, tohle je všechno, co si můžu dovolit. Dobrý, ono se to docela rychle chladí, tak to je pohoda, hoda. Oni mi málem sotěrali doktora, ne že by mi na něm nějak záleželo, ale hej. Frodovi záleží na všem. To bude v pohodě, kámo. Nádech, výdech, jdeme dál. Přestaň dělat scény. V to prostředí, já fakt cením, jak je tohle hra propracovaná. To je něco, co nevidí zase tak často. Sice toho gameplay údajně není jako 20-30 hodin, spíš tak 4, ale i tak, jsou to velmi příjemné 4 hodiny. Mimochodem děkuju, že koukáte, vím, že to nevyjadřuju zase tak často, ale je to pořád, fakt jsem vděčný, že tohle je něco, co můžu dělat jako v svojí půvozovkách práci, je to fakt fucking awesome. Ach jo, dobře, tak jo, kámo, už to tam tlač. Já jdu první, kdyby tady bylo něco k zakousnutí, to bych to měl první. Ok, no dobrý, borci, jak to je? To je celý? No, to je celý. Byla to krátká cesta. Proč jsme předtím šli tak daleko? Oh.
On mě pohladil. Já si to ani nezasloužím. Díky, že jsi zachránil doktora, malý kamaráde. Je to hezký vidět, že Seamus už není sám. Teď víme, že můžeme bojovat proti Zurku. Momo na tebe čekal u východu ze stok. Okay. Bychom se měli podívat za Momem. Myslím, že jsme udělali dobrou věc. Jo, mám taky takový pocit. No, teďko nás čeká velmi důležitá věc. A to je nechat si zahrát novou hrajku. Protože jsme ještě definitivně neodevzdali všechny. Takže pojďme ukázat trojku. Nepojmenovaná. Můj oblíbený. Tak to ukáž, kamaráde, tak to ukáž. Wow. To je banger. Oh yes. No, a s tady tím bangerem, dámy a pánové, ukončíme tuhle epizodu. Chci vám moc poděkovat za sledování a uvidíme se u příští epizody s naším brnícím kočičákem. To je hrozná písnička. To naprosto otřesný. Mějte se krásně. Zatím. Čau.